Žáci z odborných škol z celého Česka, které se zabývají gastronomií, dnes v kongresovém centru na Lázeňské kolonádě v Poděbradech poměřili své dovednosti. Jejich úkolem bylo stylizovat kulinářské výrobky na téma z filmu amerického režiséra a scenáristy Quentina Tarantina. Kamera, Big Kahuna Burger poprvé. It was a teenage wedding and the old folks wished him well. Tarantinovské téma mladí uční dokázali dokonale vytěžit. Třeba tenhle dort cukrářek z Berouna vznikal týden. Snažili jsme se udělat situaci, kde je Mia a Vincent, kde tancujou. Vevnitř dortu je sachr, šláčka s malinama, znova sachr, šláčka z mascarpone a nahoře je pyré z malin. Tu jste se inspirovali. Filmem Nespoutaný Django. Máme třeba toho Kill Billa, Autozabiják, Pulp Fiction. K vidění byli i hanební parchanti, 4 pokoje a Jackie Brownovou. Tu jsme v záplavě dobrot možná přehlédli. Dělali jsme to přes měsíc, aby jsme tam vlastně dali do toho většinu filmů. O tituly nejlepšího cukráře, kuchaře, barmana, číšníka tady v Poděbradech soutěží 100 učňů z 18 škol z celého Česka a Slovenska. Za mnou vidíme finish přípravy před barmanskou soutěží. Nervozita. Začíná být velká docela. Na co si člověk musí dát pozor? Aby mu nevylítnul shaker, kostky, aby nevylítly, aby správně uchopil láhev, je to hodně. Stres násobí porodci, které znáte třeba z kulinářské show Hell's Kitchen. Já budu velmi přísný, protože ten obor miluju, to řemeslo a chci, aby se nikam posouvalo. Musíme být objektivní a určitě přihlídnout na to, že jsou začátečníci. Tam se hodnotí ta čistota, jestli něco kápne, správnou tu míru vzhled, chuť a vůně. No nádherný, krásný je to. Zvedla byste to? Asi ne, jsou strašně šikovní všichni. 2, 1. A číšníci ti musí při překážkovém běhu s podnosem z kelímky dokázat, jaký mají cit pro balanc. Rychlost a nerozí. Poběžím co nejrychleji, hlavně se vzadu nerozbít. Taktika jasná. Nešlo jen o zábavu, ale také o snahu motivovat rodiče, aby se nebáli své děti poslat do učňovských škol. A je to prý i záruka dobrých budoucích výdělků. Ivan Berka, Televize Nova.